Skoro to vypadá, že pokud se vývojáři vydají cestou logických her, tak není možné šlápnout vedle. Tedy aspoň v případě, že i vývojáři sami oplývají logikou. Palgate Interactive nám přináší The Turing Test, tak se na to pojďme podívat. Příběh se odehrává na jednom z Jupiterových měsíců nesoucí jméno Europa. Story pojednává o smírné inženýrce Evě, která má za úkol zjistit, proč zmizel zbytek jejího pozemního týmu. Postupem hraní zjistíte, že všechno je úplně jinak, než jak vám je v průběhu hry sděleno palubním počítačem. Ten vás doprovází a dělá vám příjemného společníka. Na rozdíl od některých jiných vývojářů logických her si tvůrci dali velkou práci s příběhem, ale zároveň nijak neošidili gameplay. Ve hře budete řešit logické úlohy, které byste měli být schopni bez problémů vyřešit. Hlavní úlohy jako takové nejsou zrovna těžké, nicméně se ve hře nachází spousta bonusových místností, jejichž vyřešení je pořádnou výzvou. Kromě výzvy, kvůli které tyto místnosti pravděpodobně budete vyhledávat, naleznete všemožné easter eggy, jako odměnu za vaši snahu. Hra se ukládá po jakékoliv vyřešené úloze a loadingy jsou poměrně rychlé, pokud si teda nepřejete pokračovat ve hře po ukončení, tehdy si chvilku počkáte, ale jinak hra načítá pozice poměrně rychle. I přes stoupající obtížnost je možné do Turing Test dohrát za pěkné 3 až 4 hodiny, což je krásné číslo na logickou hru. Optimalizace je velmi povedená, snímky za vteřinu mi za celou dobu testování nespadly pod 60, herní soundtrack se skládá z klidové hudby a za celou dobu testování se mi nestalo, že by mě doprovázelo ticho. Co by vás mohlo zajímat je, že hra má dva různé konce. Pokud se vám jeden závěr nebude líbit, můžete to zkusit znova. Nebudete muset totiž probíhat celý příběh znova, protože hra obsahuje výběr levelů. Co si ale vybrat nemůžete, je jakou zdí zrovna proskočíte. Nebo jakou podlahou propadnete. Hra je plná drobných bugů. Grafika je zpracována slušně, na indie studio je to dle mého názoru moc pěkná práce. Hra běží na Unreal Engineu a v době tvorby této recenze je možné ji pořídit za 5 kg na Steamu, neboli 20 euro, což je přijatelná cena. The Turing Test je nenápadná hra, která vám nabídne úžasný příběh s logickými úlohami. Na druhou stranu tu nalezneme drobné bugy, na které ale narazíte jen ojediněle. Možná by vás mohlo mrzet, že vás hra občas chytí do kolejí a nebudete si moci projít některé příběhové místnosti podle sebe. Ale čertvem drobnosti, za Gamebox hodnotím 8 body z 10.